No, pro mě je neuvěřitelným potěšením být ve svém rodném Zlíně a mít tu příležitost vám povědět o mé dobrodružné cestě za vědou, poznáním a těmi největšími lasery na světě. Jenže, co si člověk představí? Takový typický člověk, když se řekne laser, že jo, většina z nás, můžu poprosit o světla? Většina z nás si řekne, byl jsem někde na nějaké diskotéce, viděl jsem nějakou laserovou show, možná se nám vybaví nějaká scéna z nějakého sci-fi filmu, třeba Hvězdných válek nebo něčeho podobného. Některé napadne třeba, že různé technické aplikace v medicíně, v telekomunikacích a tak dále. Třeba většina si vybaví naše typické CDčko, že právě CDčka v mechanice jsou včtena lasery. Vidíte tyhle si drážky? Na těch jsou právě zaznamenány veškeré informace o vaší hudbě, filmech nebo cokoliv jiného, co si na CDčku nastavíte. Právě se dá říct, že lasery, můžete vrátit světla, a lasery jsou pravděpodobně nejpoužívanějším nebo vynálezem, který se dostal do nejvíce nejširší škály lidské činnosti. Právě proto když se chystali oslavy 50. výročí tohoto vynálezu, tak britští vědci v Royal Society ve Velké Británii, což je ekvivalent naší akademii věd, vyhlásili laser za nejdůležitější a nejlukrativnější vynález 20. století, což je hodně velká laťka zde byla postavena. A jeden z hlavních důvodů, proč si trošku uspíšili, že nepočkali, že to 50. výročí, bylo, že tehdy oznámila britská vláda, že přestanou financovat takzvaně neužitečnou vědu, že budou financovat jenom to, co jim dá nějaké nejbližší patenty nebo využití. Tím právě vědci chtěli naznačit politikům a širší společnosti, že bez základní vědy, kterou děláme pro radost, bychom neměli žádný laser, nic, žádný z těch velkých vynálezů, jelikož laser by neexistoval, kdyby 10 let před jeho vynálezem si pár trošku potěuchlých teoretiků řeklo, hele, když začneme odsouvat tuhle rovnici, to bude žužo, že jo? Další si řekl, jo, to bude fakt super. No a takhle s těmi šílenými nápady, které vůbec nemějí jakoukoliv aplikaci, postavili základy jedné z nejdůležitých teorií, což je kvantová optika. A na tom základě pak vynalezli laser. Takže vědec dělá vědu pro radost. Ze zájmu, protože ho to baví. To je jedna a hlavní motivace pro veškerou vědu a poznání. A jak takový vědec vzniká? Skoro vždy to vzniká v nějakém raném dětském věku, když nějaké potěuchlé děcko, které se ví úplně všecko, z toho prostě nevyroste. Vědci jsou infantilní děti. A mají hrozně drahé hračky a baví je to. A občas se něco povede a jsou z toho největší technologické vynálezy historie. Já si ještě pamatuju, když jsem jako malá holka lítala jako divá bára takhle po kopcích kolem Zlína s dalekohledem. Jeden se si dokonce udělal i sama, to z toaletního papíru a takové věci. Tak jsem si představovala, koukala jsem na hvězdnou oblohu, představovala si, co tam všechno může být, různé civilizace planety a koukala jsem na film... Koukala jsem na film Kontakt, tady tenhle ten, a představovala se, že jsem vědkyně Elierovej a koukám přes radioteleskopy na celý vesmír a hledám tam velké civilizace. Tedy jsem začala chodit do městské knihovny, tam jsem přečetla všechny regály, dostala jsem se k poslední knížce o kosmologii, tam chybělo 20 stránek, to je prostě příšerné, to se dostala do půlky detektivky a nejenom ani do vítrnebouku knížky, no prostě hrůza. Chodila jsem na hvězdárnu a tehdy se objevil internet, tak jsem začala sledovat, co se děje ve světě, to nejnovější. Chodila jsem po stránkách NASA, velkých univerzit, světového výzkumu, vědeckých publikací a tehdy mi došlo, mi docvaklo, že všechno bylo publikované nejen v angličtině, ale většina velké vědy byla někde v zahraničí. Tedy jak i nebyla nejlepší situace v České republice, co se týče financování vědy, tak se rodil ten nápad, že bych možná odplavala někam, šla studovat přímo u zdroje. Samozřejmě, když jsem něco takového řekla místním lidem, tak se ozvali zlí jazykové typu, ano, ale holka, fyzika,
to je divné. Nebo, a nechceš nahoru jít studovat něco užitečného, třeba ekonomku, to se líbu živíš. A nebo na mě tak jenom krčeli ramenama a říkali jsem, to je úplně mimo, nemá to ani známky. Já jako silný dyslek, tak jsem opravdu známky tam byla, já jsem byla takový ten typický trojkař. Ale ten zájem o vědu a dostat se k tomu zdroje byl tak silný, že jsem si nakonec vydupala pár stipendií. Dostala jsem se nejdřív do Skotska, tam jsem odmaturovala, pak do Londýna na univerzitu a doktora jsem dodělala v Oxfordu. Takže holka ze Zlína v Oxfordu, já si tam začínám bádat a hlavním takovým stěžejním rozdílem pro mě bylo, že ten britský systém podporoval aplikaci nebo pomocí různých stáží, aby se studenti vyzkoušeli práci v oboru už velmi v raném věku. Tak jsem se dostala k výzkumu vlastně už ve druháku na výšce. No a to mě dala tak motivo, dostala jsem se až do Ameriky, kde jsem působila v Los Alamos, jak bylo řečeno. A co je na vědě, je to úžasné, že člověk vidí celou zemi. Viděla jsem ty nejkrásnější krajiny, úžasná města, všemožné kultury, různé lidi, různé pohledy na svět, na společnost i na práci. A tedy mi došlo, že ta diverzita různých věmů je velmi stěžejní pro lidskou kreativitu. A právě kreativita je základem vědecké činnosti. No, i když tomu mnozí nevěří. No a díky své práci, že jsem pracovala na těch úžasných univerzitách, laboratořích, jsem se dostala k těm největším laserům světa. To je poměrně malinkatý mimochodem ve Francii. No, dělali jsme na úžasných experimentech. Já jsem začala v tu chvíli specializovat na laboratorní astrofyziku a studujeme struktury velkých planet, jak Jupiter, ale dělali jsme všechno možné. Od vytváření antihmoty, antičástic, urychlování částic pomocí laserů nebo až po fúzní reakce, které třeba pohání slunce a tím dávají veškerý život naší planetě. A my se pokoušíme vytvořit podobné věci pro energetiku tady na Zemi. A vzhledem k tomu, že takovéhle extrémní podmínky, jako máme vesmíru, vyžadují velké množství energie, právě proto potřebujeme hodně velké lasery. Některé haly těch laserů, na kterých pracuji, jsou velké jako dvě fotbalové hřiště, jenom na to, aby získali to dostatek energie, aby mohly fungovat. A pak je zaměříme na tady úplně malinkatý kousíček, menší než milimetr, a pak to všechno bouchne. To je to nejlepší. Plně normální. No, takže, když jsme o to, co je ten laser, poprosím znovu o světla. Chtěla jsem, každý si asi vybaví, že laser je světlo, že jo? To je jasné, takže světlo nám zasíná. Prosím, mají to druhé. Snaží je dobře. Asi si každý vybaví, že světlo je vlnění. Pravděpodobně ze základní školy, z fyziky, jestli se neusnuli. Já teda spala furt. A vlnění tohoto typu má několik různých složek. Ty mají různé barvy, takže modrá je ta nejkratší vlnová délka, červená je ta nejdelší a zelená někde uprostřed. Takže když máme duhu, tak co dělají, tak kapky deště vlastně rozloží bílé světlo na jednotlivé složky. Pak máme třeba monochromatické zdroje, to jsou například LEDky. Tady máme jednu takovou, máme to je na nočním stolku, třeba na vašem budíku. A ty jsou monochromatické, což znamená jednobarevné, tudíž velmi úzký obory vlnových délek. No a laser je prakticky to samé. Problém je ten, že laser je rozdílný v tom, že na rozdíl od LEDky nebo slunce či žárovky vidím jenom malou tečku. Nejde do všech stran, takže vy nevidíte ten paprsek. Abyste viděli paprsek, musíme zazářit přes nějaké médium. Tak tady máme vodu a v té vodě jsem rozpustila kapičku mléka. A co se děje, že vy vidíte odraz nebo rozptyl světla od různých částeček, a jsou tam různé proteiny, tuky. A když tím můžeme třeba demonstrovat lom světla. Asi si vybavíte, že v bazénu, když vidíte něco na dně, tak nějak jdete potom, je to kousek vedle, protože světlo se láme jiným úhlem. Když já ten lom přeženu, tak ono se na to může lomit zpátky. A to se třeba děje v médiu, které je hustší opticky než jiné. Takže vzduch je řidší, voda je hustší. A takhle tohle je právě princip třeba optických vláken, co vám dávají rychlý internet nebo kabelovou televizi domů.
No jak jsem říkala, laser je monochromatický, mám tady dvě sklíčka. Tak si to můžeme otestovat. Máme zelené sklíčko. Nic se neděje, protože máme zelený laser. Zelený laser má zelené složky, jenomže můžu vzít třeba červené sklíčko. A to je červené, protože propouští pouze červenou barvu, tudíž červené vlnové délky. Když zazáříme laser, najednou tam nic není. Vidíte, jak nám mizí? A právě princip, můžeme vrátit světla, těchto vlastností laseru je dělají velmi unikátní. To, že svítí jenom jedním směrem, je znamená koherence, tyhle vlny jsou zarovnané a pod jeho prostorem společně a je monochromatický, tudíž jednobarevný. A právě proto má tolik různých aplikací, protože je to velmi unikátní zdroj světla a můžeme s ním dělat cokoliv. Pravděpodobně je ovšem mají problematický na práci. Jak se pracuje s něčím, co vlastně nevidíte, že k tomu musíme používat různé ochranné brýle, protože ty lasery, které jsou opravdu nebezpečné, tak máme tohle na očích, takže s tím nevidíte vůbec nic. Což se dozvěděl tu špatnou cestu jeden z mých profesorů ještě na Imperiálu v Londýně, když tehdy začínal jako jak začínající vědec, vyprávěl nám historku, jak přišel poprvé do labiny, tam koukal na laser, začal s ním pracovat a zase věděl, hele, to nesvítí, se to namysměroval přímo do obličeje. No v tu chvíli to oslnilo, neviděl vůbec nic, několik hodin to trvalo, naštěstí se mu zrak vrátil bez trvalých následků, ale jeho kolegové mu velmi jasně naznačili, že ty už se radši do laboratoři nevracej, a teď je z něho velmi významný teoretický fyzik. Fakt dobrý. Ale co tom se tak nevíme, že opravdu z laserů jsou tak hračky, že člověk s nima musí být opatrný, proto máme různé safety officers, jak se říká v práci, člověk, který je ředitel bezpečnosti u nás na ústavu, má na vývěsku na dveřích, že nekoukejte do laseru s tím okem, co vám zbylo. Zostává se to časně, že myslíme. No a jak jsem říkala, já studuji plazmu, tedy strukturu velkých planet, a když mluvím o plazmě, nemyslím tím krevní plazmu, kterou asi si vybavíte z hodin biologie, ale čtvrté skupenství světla. Že máme pevné látky, máme kapaliny, plyny. A když začneme zahřívat plyn natolik, že elektrony začnou utíkat od svých atomů, tak jsme vytvořili plazmu, neboli ionizovaný plyn. Moc lidí si ani neuvědomuje, že plazma je tak a pravděpodobně asi nejčastější skupenství hmoty ve vesmíru. Skoro všecko, co vidíme na hvězdné obloze, je plazma. Všechny hvězdy, galaxie, různé mlhoviny. Dokonce i planety, jako Jupiter, jsou složené z husté plazmy. Máme neonová světla, moderní osvětlení, šetřící žárovky, nebo dokonce věci jako táborák. Všecko je plazma a je velmi zajímavá na studium, jelikož ještě doteď o ní zase tak moc nevíme. Což mě přivádí tak nějak znovu k mému výzkumu a já tomu, co dělám, tak jak nějak v životě, protože já jsem nečekala potom veškerém cestování po světě, po studování plazmy na těch největších laserech na světě, že mi jedenkrát přijde e-mail asi před rokem, jestli se náhodou nechci přidat na projekt Extreme Light Infrastructure, Eli Beamlines, který se staví na jihu Prahy. Kdybyste mi řekli před 15 lety jako malé holce, která nevěřila, že jakákoliv budoucnost bude tady v České republice, co se týče vědy, nevěřila bych vám ani slovo. Teď jsem dostala nabídku, která se nedá odmítnout, jelikož jsem viděla, že to nejen, že je to největší vědecký projekt v české historii, ale zároveň je to nejintenzivnější laser na světě. Celý svět na nás teďka kouká, jak se mám tuhle věc a říká si, hele, podaří se jim to? A pokud ano, tak tohle bude opravdová špička, jelikož tohle ve světě nemá ekvivalent. A není to jen kvůli tomu, že jsou to nejintenzivnější lasery nebo nejvýkonnější lasery, ale už i kvůli tomu, jak široký záběr vědy tam plánujeme dělat nebo už děláme do určité míry. Máme tam všecko, ty lasery budou do různých hal, které se specializují na různé typy výzkumu. Některé budou dělat strukturální biologii, které nám dávají nové vakcíny či léky, jiné se zaměřují na protonovou terapii pro léčbu rakoviny, jiné budou dělat materiálové inženýrství pro průmysl. Taky tam máme urychlování částic, že jo, proč do CERNu, když to můžeme dělat na laseru v Praze. A pak tady máme naši základní vědu, kterou jsem tak nějak začala.
Nás se vždycky ptají, a k čemu jste vy? Kam my děláme vesmír? K nám jdou ty největší lasery a nejvíc, protože my jsme strašně skromní. A hlavně tady tenhle ten macek. A my se budeme zabývat tou nejzákladnější fyzikou. Ať se na kosmologii a ty částice po fúzi nebo moje oblíbené planety. A hlavně především po protestování těch nejnovějších teorií. Existuje mnoho fyzikálních teorií, které by mohly být velmi zajímavé, jenomže neexistují laboratoře, které by je mohly otestovat. A my budeme první, která tohle příležitost bude mít. A to nás zajímá na tom nejvíc. No a to mě tak dovádí k tomu závěru mého povídání. A tak teda vypadá ten splněný sen. Já už jsem zmiňovala film Kontakt. Taková ta šílená holka ze Zlína kouká na kontakt a představuje si, že bude vědkyně Eliérovi. No, tak když jsem fotila tu fotografii přímo v Novém Mexiku, kde se ten film točil, tak to pro mě byl docela zajímavý moment. To jsem viděla, že to, teď se mi splnil sen. No, jo, to pokaždé, že jdu takhle v pondělí ráno do práce a zapnu laser nebo něco, nebo si zapnu počítač a začnu analyzovat ten nejnovější data. Takhle vypadá splněný sen. Pro každého je to něco úplně jiného. Ten může vypadat jakkoliv, ale to, co bych ráda, abyste si vzali z mého povídání, je, že je neuvěřitelně důležité mít vizi. Ať se zdá nejšílenější nebo nemožná, tvrdě si za ní jít, jelikož právě vize jsou základem lidské kreativity a ta nás dělá ve vesmíru naprosto unikátními. A tím končím. Díky.